Firma Bradley Cutlery docela výrazně omezila výrobu. A v podstatě zbyl momentálně na trhu jeden jediný model, ale ve více provedeních. To je Balisong Kimura. A zrovna dva jsou momentálně ve slevě, proto je tady mám, jinak by tady asi nebyly. Protože tenhle ten model už máme asi dvakrát, třikrát nafocený i nafilmovaný. Nicméně oni si to zaslouží, jsou to vynikající motýlky. Mně se vždycky ze současné nabídky líbily asi nejvíc. Takový výborný poměr design cena. Ale ještě ke krabičkám. Standardní krabičky. Ale co jsem si všiml až dneska, a proto je dobrý občas taky tohleto natáčení, že pro ně místo Benchmadeů vyrábějí nože v Behrops. To znamená Berenson. To je zajímavý. A vzhledem k tomu, že ta kvalita těch nožů Bradley je vysoká, tak bych to ani netypoval, protože jinak Behrops, jak co. I když ty motýlky v té vyšší řady většinou bývají velmi dobře udělaný. Krabičky stranou. Teď k samotný Kimuře. To je výborný motýl se spearpointem. S velmi praktickým spearpointem, že oni ho rozšířili, oni ho nenechali jenom tak. Udělali listovou čepel, která je mimořádně praktická. Nerezová ocel 154cm. Výrazný ovládání pojistky, takže se nemůžete splíst. Všechno do sebe parádně zapadá. Čepy jsou šroubované, střenky jsou montované, takže tady se nabízí možnost například si udělat ty střenky z úplně jiného materiálu, nebo je zcela demontovat. Já už jsem měl párkrát pokušení to udělat, podívat se, co je pod tím, jestli by se to nedalo bez těch střenek. Protože já je tam úplně nepotřebuju. Ačkoliv těch ostřenkovaných motýlů na trhu moc není a takhle vyvedených už vůbec ne. Protože zůstaly kompaktní. Některé ty ostřenkované motýly jsou potom moc bambuzoidní. Tady zůstala rozumná hmotnost, ona ta hmotnost tady je nutná pro twistování. Já si tady moc nepotvistuju, abych si neudělal díru do monitoru, u počítače, nebo se nezranil. Takže máme momentálně ve slevě zelený a tenhle ten oranžový ho označuju, a je to taková cihlová barva. Ty čepy se mi moc líbí, jsou masivní, tady jsou i podložky pravděpodobně bronzový, takže nenechali nic náhodě, všechno je jak má být propracovaný. Mně se líbí to, že ten nůž můžete použít velmi prakticky tou širokou čepelí, se dá dělat úplně všechno. Ne každým motýlem si můžete krásně nakrájet pečivo nebo salám nebo sýr a krásně si ho rozetřít i po tom chlebu. Nebo jak je libo, cokoliv jiného na špekáčky vám stačí, jakýkoliv nůž na takovou tu hoche, kýche, takovou tu vyšší kuchyni. I tábornickou už je ta čepel delší a širší, vždycky pohodlnější. Nicméně ani při sebeobraně vás nenechá ve štychu, naopak. Ta čepel je velmi nebezpečná, bodavá, spearpoint, co jiného chtít. Nic bodavějšího není než spearpoint. Spearpoint oboustranně broušený se žebrem, ale to se na motýlky zpravidla nedává.